Davide, první zápas proti Belgii. Asi se nevědělo, co očekávat. Minulej bronzový medailista. Jak se do toho zápasu vstupovali? Tak myslím si, že byla lehká nervozita před prvním zápasem, ale nechtěli jsme to podcenit a nakonec jsme to zvládli. Jak se cítíš jako kapitán týmu? Už jsi v té roli poměrně dlouho? Tak je to velká zodpovědnost. Samozřejmě teď jsem zjistil dokonce, že jsem nejstarší, tak je to taková kombinace. No. Nic jiného mi nezbývá, samozřejmě to dělám rád. Jak hodnotíš svůj výkon? My možná jsme zvyklí, že jsi trošku větší držák na palce. Jo, tak já se teďkom potýkám s výkyvama formy a ty první dva starty mi úplně nevyšly a jsem rád, že jsem to pak trefil, no, takže doufám, že jsem se probudil k lepším zítřkům. Jak se ti chytá Jonášovi? Z reprezentace na něj asi nejseš tolik zvyklý. Jo, tak my se známe už dlouho, já jsem s ním chytal ještě v juniorském věku, potom byl dlouho v nároďáku, pak si dal pauzu, takže nic novýho, známe se. Myslím si, že jsme to tady vyzkoušeli před zápasem a že to nebylo nic, co by nám brzdilo tu Belgii porazit. Rozjezd do turnaje asi jak jste si představovali nakonec? Nakonec jo, jsme za to jako rádi a určitě se bude líp usínat a připravovat na další zápasy. Díky moc. Taky díky.